vyhádíš ty. Ty jsi taková šikovná holka. No, máš to dát trošku. Dejme tomu. No ty jsi šikula. Za chvilku zvedne půl litr. Ty jsi šikula, ty jsi šikula. To se ovládá tady tou rukou, víš? Přesně tak. Když zjistíš, na co ty ruce máš, tak se i najíš. No, ty jsi šikovná.